Ahoj Káji. Ahoj. Nazdar lidi. Kamo, dneska tady jsme nakupovat v Semilech, nebo byli jsme? Byli jsme a ještě budem. Ještě mám penízky na kartě. Takže, co jsme si koupili? To se tady celou dobu žereme. Peanut butter. Milujeme oba? No. Perfekto. Nemáme lžičky, tak to žereme prstem. A stejně to je dobrý. Pak tady máme naše pití. A tady jdou lidi. Se nechce všechno vydávat si tašky, ale musím pro lidi. Počkejte. Šláčka. Tam už musíme zjistit, že to je dobrá šláčka nebo hnusná šláčka. OK. Až ochutnat. Není špatná. Já chutnám jak dezinfekce. Normální šláčka. Mňam, ale to je dobrý. To je fakt dobrý. No, já tady mám 2 plátna za 35 korun z Kiku. Úplně úžasný. Že jo? Co tam máš ještě dál? Já tady mám kondicionér a deku. A ještě něco jsem si koupila. A silonky to jsem tam. Silonky tam máš. Tady mám kafe svoje, to potom si hodím k sobě do tašky. Koupila jsem si karamelový shake za 20 korun a chutnal jako voda s karamelem. Kam Kam jsi vzal toast? Tady! Dáš mi kousnout? Nedám. Dej mi kousnout taky. Nedám. OK. Si myslím, já nechci to mrkat. To není mrkev, to je vajco. Ne. Ale nevím, proč je oranžový. Žloutek? Uvařenej? Jsem měl nějaký Gex 3 zase. No to bude dál dobrý. Gangster. Mama a makrimina. Ach ne. Lidi, ještě si budu koupit kebab, protože proč ne? Já miluju kebab. Kebab je život. Jasný? A proč to je na mě? Já nevím. No, můžeš dát tamhle na zem, aby to bylo na sobě. Jo, to by bylo dobrý. Ale potom na to nesmíme zapomenout. To by bylo hodně blbý. I have an idea. I have an idea. Já si tam hop, dám i kafe, aby jsem na to nezapomněla. Protože já bez kafe nemůžu žít. Kamo to nedrží. Jo, dobrý, už to drží. Ani genius. Jo. Ale vážně. Aha, to nedrží. Kamo to nedrží. Je tam můj batoh. Ok, to může držet. Za chvíli se vrátíme. Tak jsme tady zase zpátky. Lidi, já vymyslela tu nejlepší kombinaci. Peanut butter plus šlehačka. Zkuste doma. Mně se 2 ostatní videách říkají, vyzkoušejte to doma, jak tady. Zkuste doma. My jsme takový jakoby opak. Ostatních youtuberů. Už tam slyším zase jak minule. Pí, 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 pí. Tak je pravda, že některý ty youtubeři tak vypípávají jenom něco. Tady celý video pí. Zavři se! Nesnáším tyhle nový víčka. Jsou takový piču. Neřekla jsem to. Jo. Já jsem si to neuvědomila, že jsi to řekla. Kamo. No. Nesnáším. Jsem dlouho taky nepoužívala šlehačku. Kamo, to má úplně všude. Zase raně, tak si naberu pořádně, vole. Naber.
Žloutenka. Lidi, neberte si z nás příklad, jo. Protože tady okolo, že nás je žloutenka. A to nejsme v Praze. Kamo, já cítím tu voňavku, co jsem si... Fuj. Víc jsme dodělali s Marťou. Co? My jsme byli v Číně, ne? A tam byli nějaký malí cikáni. Tak jako malí. Oni tam holili to trávu. Ale zabít krtka. Já tam s tou Marťou jsme přišli na... Máte cíko na půjčení? Nebo jsme trávu nebo něco takový. Sorry, tohle bylo poslední. Hajzlové. Byli dobře vychovaný. Možná to čeho hulili. No. Počkej, já si kouknu, jestli náhodou nemám. Ne, nemám. Co? Já myslela, že jsem si vzala nějakou jako vidličku nebo lžičku, jakože prostě navíc. Kámo, 6 minut nahráčíme. Fakt? Jo. Vůbec nejvíc zima, tady sedíme. Spadli. Ale dělej to, jak já furt se hejbu a nevím, co dělám úplně všechno, ale dohromady. Já mám v té tašce to mikinu, ale nechci mikinu. Nemám ráda mikinu. What the fuck are you doing? I don't know, ale nejde to. Musíš to naklonit tu sáčku, prosím tě. Co se Kamo, proč jsem to... Co to udělala, počkej. Už to funguje, že? A takový tady, ale to je bezďáci. Kamo, bezďáci. Přesně nás blbě čumí. Jsem si zvykla. Neviděli snad holky z jablečka? Vypadá to, že ne. Já se přemýšlíš? Já nevím. Já jsem měla v okno. Mám natočit Vanessa. Teda přijít taky nebudu říkat jméno. To dělá pí, jo? Jméno. Můj oběd. Ahoj. Koupila jsem si deku, kondicionér, silonky, pití, peanut butter, šlehačku a než jsem koupila kafe. Okay. A dneska jsem koupila plátno. Tamhle máme kameru. Okay, už se to stoplo. Hele, kamo, co to tu vybrali? Sešat. 7. Já nevím, proč vyšel takhle oblečený. Ven, mezi lidi. Tak asi někde něco má. Ale ta šlahačka je jaké dobrá. Je taková tuš. Kamo, my nic, my bez čaci, co? Kamo, tam někdo žene. Nebo brečí, nebo co? Daj nám na ten kebab? Můžem. Dejte mi
šláčku, vole. Že jsme se koupili jako to, co jak jsme v té Litoměřici, nebo jak kde jsme to byli. To je kebab s hranolkama, ne sebou. Nebo jak se to jmenovalo? Box? Jo, kebab box s hranolkama. No! To se můžete tašku, prosím? Jo. Zaskokáš. Děkuji. Já. Kamo, to je přiblížený, jak se vyň. No já teda vypadám. Hele, ale to je dobrý. Já vypadám... Máme ponožku. Takový... Tam je. Já to chci. To vypadá jako rukavice. Takový Je to rukavice. hezký. Krásný. Jsou tam obě dvě? Jsou tam obě dvě. Jo. Nechci žloutenka. A jo. Kamo, jak klikta. Žloutenka. Žloutenka je všude. Nešahejte na nic, co nepotřebujete. Nešahejte na nic, co nepotřebujete. Budete mít žloutenku. Můžete se na to umřít. Sám ji dostane, ty vole. Proto já vždycky, když jdu třeba do metra, tak se netýkám ničeho. Netýkám. Ani se nikde nesedám. A když se něčeho dotknu, použiju tucet dezinfekci. Kamo, si zněla jak klika. Jo. Jo, když tam to říká každý den. Počkej. Kde je taška? Jo, tak. Kamo, jsem to nemohla nakamerovat. Tak jdeme na kebab. Za chvíli se vrátíme. Jo, já jí tady ukazuju, jakože tam je kebab a ona jde na druhou stranu a potom řekne, a tady je kebab. Kamo, jo, dobrý, taky se někde spletnu. Bitch, hot guy. Ne, to jsou ty, co klivky kuchají. Kamo, já to budu takhle stačit, jakože zem. Kam jdeme? Jako normální lidi jdeme napřed. Normální lidi, to je ten problém. Jo, my jsme nenormální vlastně. Red Bull vám dala křídla. Potom po něm dá nejvíc. Ho co? Hubnou? Jo, umřít. Jo, aha. Jo, chápu. Čekáme na kebab. Máme kebab. Ukaž kebab. A jsou tam i vidličky. A mají už na Peanut butter. Kamo, ano, jo. Počkej, já si vyměním ruce. Já si musím dát kameru do druhé ruky a to znamená, že ty jdeš taky na druhou stranu. Pojď tudy. Komu děcka? Děcka. No, tak to vidím. Komu? Vlogísek. Že to má být big box za 120 korun. Moc velký není. Kajo, vlogísek. Třeba tam, jak jsme byli v tom Terezíně, ten malý box byl takovýhle. Přece. No vlastně. Počkat, ty jsi měla malej box? Jo. To vypadalo jak velký. To byl malý. To byl malej. Jo. Kamo. A musela sama sežrat z domču, jinak bych to sama nesežrala. Jsi mi taky mohla dát. Jsem ti dala? No, ale trochu. Ale to je jedno. Ty jsi mohla říct, ty jsi čekala, když se řekne. Kamo, mě musíš nabídnout. Já totiž potom přijde, že ti to jako žeru jen tak. Kamo. Koukej, Domče mi to brala z ruky. Tak Domča, no. Tak jako... Ty jsem zvykla. No. Já Tak jsem zvykla už všem. Domča je tvoje nejlepší kamarádka, takže Ty? jako... No, to je taky pravda, ale ty jí znáš díl, takže... To jsou školky. 9 let. Já si pamatuju, jako... Už 10. My jsme se nějak jako ve školce jednou bavili spolu, ale potom jsme se už nějak nebavili. Už jsi začala bavit se Santou. Jo. Ne, já jsem se bavila s Matyášem. Já jsem se bavila s Matyášem a s tím, jak se jmenuje, sousedem ze spoda, no, jak se jmenuje, David. Jo. No, s Davidem. Se začala bavit. Co? Tím jsem ve školce chodila. Do plný třídy. Jaj. Taková ta dětská láska. Ty jsi s ním taky chodila, tak ty si nestěžuj. Jo, asi 1 minutu. Miluji tě, já tebe taky. Rozcházíme se. Miluji tě a rozcházíme se.
To jsou 2 sekundy, ale to je jedno. No tě rozkazím. To byla jedna. Já říkala, že to je. Kamo, kam půjdem tady? Klidně tady. Okay. A tady vypadá špinavě. Až moc. To vypadá, jako kdyby na ní někdo... Ne, není špinavé. To je jenom kreslení. Za chvíli se vrátím zpět. Tak jsem tady zase zpátky, já jsem potřebovala Káje něco říct a já to nechci mazat. Teda, že jste to neslyšeli. Kam? Tady? Můžeme. OK. Jakoby můžeme jít i jakoby dál, ale... No, můžeme zase stihle se vrátit. No i když můžeme jít dál, jdem dál. OK. Kamo. Tady kavárna. Kavárna. Nevíš, A že to se je- tam budou i záchody? To je skvělý nápad, ale Ty kráso. nápad. Kavárna hnedka u hřiště. No. To je great idea. Kachny. Kachny. Máš rohlík? Nemám rohlík. Máš rohlík? Nemám. Máš chleba? A hranolky. Počkej, chytneme kachnu a uděláme si večeři. No co, máš večeři hnedka pod nosem? Můžeš začít chytat. Ty bránit nebo? To by jsem musela říct, počkej, za chvíli se zase... Že Kamo, pro našli nás. jsme krásnou lavičku. Přímo pro nás. Jo, pro nás bezdomovce. Kamo, ne, dobrý. Už si nebudu z nás dělat srandu. A co když se dáváš bezdomovci? Kamo, ale někdy si tak cítím. Já taky. Ne, občas ale pořád. Lebo je. Ne, bude na tom. B? Jo, ty to máš vlastně jako pojmenovaný kvůli bylinkový, nebo co ti to tam dala. Nebo poručila dát, vole. Kam to dám? Počkej. Wait. I have an idea. Chceš tam vidět? No, já na to nevidím. Já taky ne. Já se budu modlit, aby jsem tam byla taky vidět. Ale určitě tam jsem vidět nějak. Možná tam nejsme vidět celý, ale ok. Mohla by jsem to dát tamhle. Mám pocit, že ti tam jsou vidět na nohy. Jo. Kámo. Tak víš co, tak já to dám tamhle. Pojď. Bych neriskovala třeba. Kably? Já tam nevidím, to se leskne. Já to stejně nevidím. Jo? Trochu jo? Já, dobrý, jsem tam vidět. Dobrý. Konečně. Já už jedu třeba. To nikdo neukradne, vole. Když tak takhle poběžím chvíli. Však poběžíme za ním. To je docela dobrý. Je to dobrý, ale jsem tady z mě to lepší. Kamo, já se říct za tu vidličku. Au. To by tobě dát vidličku, ty vole. Ale jak máš takhle ten okraj, tak já jsem si takhle říkala dorku. Kamo, mě se to roztrhlo. Trochu. To je prostě mačka. Docela dobrý. Takový suchý, ale je to dobrý. Moje pití. Takhle aspoň na to vidíme, jakože. Co to je? Vlogísek. Kamo. Logi se, když jsme šlimáka a nemohl se ještě... Ahoj. No nazdar. Mám kebab.
Dobrý. Sibao, Adam. Proč se tam ten cikán plazí pozadu? My jsme tady v parku, ne? A tam ten cigán se tam válel po 4. Ještě by mohl dělat hafa. Nechceme taky koupit kebab. Taky sjebej za to. Nechceme taky koupit kebab, já. Ne, já se nechci ptát. Daj. S tím, že jsem ho teď tady krotila, tak je tak. Já mám když tak zavolám doma, jo? Jo, Papa. Já to zvedám kvůli tomu, že bych řekla jenom na to. Update Bobby, máme kebab, spíš kebab box. Tam máme kameru a není vidět, ale to taky. Ona je černá. A konečně máme čím dát ten peanut butter. Kam naše třídní skupina je mrtvá doslova. To není naše skupina, to je skupina Smiley Boy. No a co, ale na všech skupinách, kde jsem taky to mrtvou. Ale za to jsem Tady ráda. to vypneš za 1 sekundu a máš něco klás. Šala. Ne, nemám. Jo, mám dole. Kamo, zelí, budeme si hrát na křečky. Já si ještě pak koupím kebab domů. Jako bude. A ten malý box. To mám ráda přírodu. Ne. Ne. Hele, tamhle vloguju, tak ho nechci. Kamo. Nebo vloguju spíš na to. Když tak za kamerou. Takže jo.
Kebabo? To je výborný. Ne, mám vzít i pro tátu? Já jsem docela malý. Jo, No. Dobře. Tak jo, ahoj. ahoj. Takže 300. Já potom já komu ten malý, že jo? Já a ta máma. Já tomu borcovi dělám biznis. No, Se mě bude pamatovat navždy. kamo, ale ten tam nikoho neměl. No právě. Říkám, že budu dělat biznis. Já už se lekla, že mi taky prasila ta vidlička. Ale zatím pohoda. Kam teda půjdem potom? Až povím na ten kebab. Pojď si s Gáčem. Kolik máme ještě? Kamo šikanují prňáka. Prňák to mi brání. Kamo, tam jsou 3 děcka. A ty šikanují to jedno dítě. Ne, ta jedna se s ním kamarádi, ten si otravuje. No právě. Tak teď mi praskla vidlička. Ale vejpůl. Jak to stojí? Když se budou muset hodně bírat telefon, aby měla neuka. Takže si na omni. Mýho. Možná ještě už. Jestli na té kameře něco bude slyšet, tak to se hodně budu divit. To si děláš prdel už. To nesežere hlavně. Kamo, proč nedělají třeba dřevěný? Nevíš, co jsem ty vědence udělala, ty vole, že pade mě praska. A já se už budu muset fakt koupit takový ty mikrofony. Jako máma má, ale tam mi to nepůjčí a já ji nemůžu. A já si nejsem jistá, jestli jí mám říct o tom YouTube. Ne. To nedělá. Ne, to raději nebudu říkat, protože se přeřekne tam. Já budu v prdeli. Můj táto si to nepřeje? On se nepřeje, aby jsem nikde neukazovala třeba svůj obličej. A navíc máma, tak když mě fotí, tak já dělám jak tak já prostě a hlavně, když máma začne fotit, tak já říkám mámě, aby mě nepotila, že nechci mít nikde
vidíte lidičky, já vás na chvilku posunu, já mám řízení. Ne. Já jsem dojedla právě. Ňamka. Poprvé mám kebab. Je to dobrý. Je to takový lehce takový pálivý nebo pepřový. Ale je to dobrý. Já potřebuji nějaký stojan. Já si musím koupit spoustu věcí k tomu natáčení a tak. Kamo. Kamo. I fell in love with this boy. Random boy. Kamo. Dáme pankáč. Pankáč. Kamo. Škoda, že tím dětem nerozumím, bych si jim tak vysmála. No. OK, tak tomu se můžu rozumět. Co? Nikdo tě nevymítrá za mě něco takového. No, že jako když se k lidem budeš chovat hnusně, tak tě lidi nebudou mít rád. Ale když se k ním budeš chovat hezky, tak ty budou mít rádi. Chytrá hotička. Pardon. Co? Co to jede? Jo, dobrý. Když si ho tam bude smát, že já říkám depresí. Aha. Kamo. Má se k lidem chovat hezky. Jo. Správně. Vy taky si máte jako ty děti. Kamo, ten kluk dělá nějaký jako... Ne, nebudeme si nikomu vysmívat. Kamo, ten borec taky. So hot. Hodí se k sobě. Něco mě štíplo. Tak jdem nakupovat ještě, protože je 16:44. A kolik nám to končí? Kámo. 18:30. Ty pičo. Odlep se trošičku. No, ty to pojď. Já se to asi sundám. Máš nůžky nebo... Dej mi to tvojí. Daj se. Vrátit. Kamo. Ua. Kamo, borec je v depkách, fakt. Kamo, dostal se řváno od dospělého. Takže v depkách teď za to. Takže já jsem dostal se řváno od dospěláka. Po první životě. Asi. Kamo, papoušek. A druhý. A pejsek. Ara. Ara. Ne, to neudělej. On je má vycvičený. Tyhle lidi, co mají ty papušky, tak ty papušky mají vycvičený věci. Kamo, dej šláčku. Nemáš šláčku. Já miluji šláčku. Já jsem, kamo, lidi, já jsem šlehačkoholik. Já jsem monstroholik. To taky. Ty takhle položím. Ne, vrať mi to. Já ještě neskončila.
Jo, protože se tam nevidíš. Nebo boky jsou tam rozdíl. Kamo, já miluju tu žláčku. Já bych jí mohla žrát celý den třeba. Kamo. Ne, mě to nejde zavřít. A už to moc zavřít. Ještě něco ty vole tady. Ale já se jdu podívat, jestli tam nejsou záhody. Já na chvilku potřebuju, takže potřebuju. Jo. Kam je děláte ta piletka? Ona mi ztratila pinetku. Moje. Já vím, neboj. Se musím do toho lepu. Mám na svoje věci. Ještě. Stěla ty vole. Piček, ok. Vlogísek. To se vezmu si tašku, ty chceš? Jo. To máš jeden ty vole. Au, to bylo. Tak to muselo hodně bolet. To luplo jak sviní. To byla tady zlepa. Já vím, to tak. To si tam nic není. Počkej. Tam nic není. My jsme normálně na hlavu, tak trochu. Taštička. Taštička. Ty krásu, 37 minut. 38. Jdem. Za chvíli se vrátíme zpátky. Jestli se mi to stopne. Kamo, teď jsme na záchodě, Kajen na záchodě a já tady čekám. Musím. Kamo, já vypadám hrozně. Ne. Já se koukám do kamery. Za chvíli jsme zpátky a jenom... Žloutenka, bacha, žloutenka. Jsem na záchodě, tady to mají tak špinavý. On někde jen čeká a na nějakých záchodech veřejných, až mu někdo otevře dveře a on se tam podrží nohou. Že? Takhle. Takhle se otevře. Nohou, jo? Pak se zavře nohou. Kamo, ten náš učitel klika tak je takový magor, že jo? Hele, tohle je tady napsaný. Jakože žádáme všechny uživatele tohoto nově nainstalovaného WC, aby dodržoval. Ne, ono mi tak kouzlo. Kam mě kouzla? Ne, tady vám dávno se vymýšlí. Kamo, nainstalovaného WC, aby dodržovali čistotu a pořádek. Děkujeme. A tady? Tohle. Nezapomeň mojí tašku. Jo, prosím tě. Kamo, teplá voda. A to smrdí ta voda tady. Se jdu vysmrkat. Ještě proč? Jak se podívám, tam vidí ty dvě plachidy. Tak nevím. Bude 5 hodin, ne? Počkej. Play. To nikdo nevidí. Ne. To nikdo neviděl. Ale tohle to budu dělat nemůžu, ale... Ne, nebudeš to. Oh no, chyba! Oh no, chyba! Někdo měl tady myšlenky, jak mě chlásí chyba. Co? Jaj. Jaj. Tady dám. Počkej, já se to dám zase do druhé ruky, protože... Zase se vrátím.
Teď tady řešíme autobus. To jsme měli Jelenice Jabloneček, to je přes čáru. Jaj, co je? Ne, tohle čas, že to nechci, to je moc brzo. Já se kouknu do vysokýho, jo? Jo, ten vysoký. Počkej, kolik je? Kamo 16,58. Něco jsem měla. Kamo žloutenku jsem měla na mobilu. Ne. Kamo jdeme workoutit. Ha. To je taky na piču. To je v 7.05, teda 5.05. A tam to bylo kolik? Nevím, já mám zase vlasy úplně všude. Nemluvím o tobě, ale to... Díky, no. Ne, to je dobrý. To je dobrý, že mají jako označený na jaký ty svaly. Jako Tak jediné, že bychom je vyrazili 17.05. Což je za hodinu a 5 minut. Tak jakoby je 16:59. Takže asi spíš za hodinu ne. 16:59. Jsme v prdeli. Tak jakoby rodičům jsem řekla, že přijedeme v 8. Víš jak 9, no. No jo, no. Ale to budu muset říct, ale mám já tady nebo napsat. Kamo, co to je? To se točí. Kamo, to se točí. Kde to je tady? To se točí. Ukaž, jak se to točí. To se točí. Pojď. To je. Ua. Tam křupe, ty vole, v té páteři. To je... A tenhle si svaly. To bude dobrý. Co je tohle? Jak já workout. Kamo. Co se točí? Já workout. Právě já workout. Tak mi asi koupit kebab a jít asi na zastávku. Jdeme být v prdeli. Já počkat, co řeknu rodičům, protože jaj. Tak trochu jsme nesměli autobus, nepřijete pro nás. Maminko. No. Nám jede autobus v 18:30 do Jelenice. Myslíš, že by si nás mohla vyzvednout z Jelenice? No ono to jinak jede 17:05 a to už nestíháme. Co? Ano, jsme v Semele. Kdybyste právě tak přijeli do Jelemnice. Kaja řeší odvoz. Co no? Haló? Tak jo, děkuju. Nebo klidně může jít táta. Co vlak? Že bychom jeli vlakem? Nechce sem. Takže bychom pak jeli vlakem? Jenže já nemůžu kupovat lístky na vlak. No taky ne. Počkej, v kolik že vám to jede? 18:30 a byli bychom v Jelenici 19:03. Jo. No. A to bychom pak, kdybychom chtěli úplně domů, tak by nám to jelo ve 20:50 a to už se mi jako nechce čekat. No, jasně. No. Tak jo, děkuju. No. Ahoj. No. Máme odvoz domů. To bude zase doma. Jak to, že jsi ten čas nehlídal? No. Já popot kebab. Jak? Joj.
Počkej, tak když tak půjdeme ještě ven na chvíli. Teď rodičům jsem řekla, že přijedeme v 8. Takže máma už mě bude chtít hnedka doma, že jo? Jaj, to je škoda. Měla, že by řekla, že tě dovezu, takže... Tak se to říká. Kamu? Já taky nevím. Takže bych tě odvedla domů. Jo, takhle. Doprovod. Jo, doprovod. Tak, skvělý, děkuju. Doprovod. Jdem zase kupovat 3 kebaby. Jaj. Chudák moje karta. Kámo, 300 někde, haló? 300 v žrádle, ale to je jedno. Hlavně, že to jídlo máš, ne? Ty pičo, moje prachy. Jaj. Kamo, hasiči. Hašiši. Hašiši. Zase to dítě tu. Zase to dítě. Bude jet. To není bolí, je to hodný. Nevím. Jestli jsou celkovou prdele, já nepoznám. Počkej, bully je jako šikanovaný a bulliet je jako by ten šikanátor. Bully je šikanátor a bully je šikana. Takže to je oběť. Jo. Bulliet. Jo. Bulliet. Blěť. Blěť. Kamo. Kamo. Náš humor je až moc vysoko. Ty lidi to nebylo. Rastík. Takhle přesněj pes byla Vojty, mýho bratrance. Měl úplně takhle stejného psa, jmenoval se Rasty. Hele, mám na tebe jednu otázku. Ano. Nebo spíš na Vojtu. On je na střední. Jo. Na jaký? Ve vysokém na nějaký ajťák nebo nějak tak. Ty kráso, ajťák? Jo. Ty vole. No to bych to neřekla. On miluje počítače, aby byla počítačový hry a prostě tyhle věci. Je takhle, aha. On dělal i sám videa, jakože ty třeba nahoře bylo něco versus něco. Je takhle. Vždycky to, co vyhrál, tak tam měl nějaký hezký edit krátký. Ale to je dobrý. Takže on dělá videjka. Na YouTube? Ne. Okay. Chtěl to dát, ale nevymyslel si to tady. O, ale to by měl jako docela dobrý video. Kamo, já mám 31 odběratelů. Ahoj lidi! Ahoj! Já jsem si teďka uvědomila. Já jsem nejdřív měla 3, potom najednou mi to vyskočilo na 21. Z jednoho toho shortu, co mám jakoby na účtu. A potom z nějakých asi 3 nebo 4 videí, tak mi to vyskočilo na 31. Kámo. Já přemýšlím, jestli mám vzít... Já vezmu bez omáčky, to dělám pomoci. Jo. Bez ty omáčky to bylo dobrý. Jo. A ty omáčky tam byly 3 prdele, takže... No právě. Jsou divný schody. Kámo, já tady dupu doslova. Takže mě nech na pokoji. Hele, za chvíli se vrátím. Máme kebab. Kámo. Poliši. Ty kebab? Ne. Dej šlehačku. Kámo, pojď šláčka. Ne, já jsem šlehačkoholik. A já bych šla ještě do kiku. Já mám ráda kik. Já jsem kikoholik. Ok, kolik nám, že to jede? 18:30. Je 17:15. Pojď, ne? Já jsem až moc velký šlehačkoholik. To kachnu. Já říkám, že ne. Kámo, rybičky. Ukaž rybičky. To říkal tvůj táta, ne? Počítáme ryby. Pod mostem. Nevím, vidím kameny a proudy různě. Kámo, já mám šlehačku na telefoně. Ne! Ne, mě to zvětšilo. Tak za chvíli se uvidí. Ona mi uklidila šlehačku, ona mi čmajzla. Jo. Ne. Kámo, rybičky. Co tam Nejsou ryby, pojď. Nejsou rybičky. Nejsou rybičky. Mňam.
Ježíšky. Kámo. Vlogísek. Já. Hele, to tady máme asi jak dlouho, že utočíme? 50,5 minuty. Ajajaj. Z celého dne, odpoledne, tak asi hodinu skoro. Jaj. Jaj. Ale se. No jo. Nam, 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 nam. Nam, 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 nam. Kde máš kachny? Snív. Kde máš kachny? Nemám kachny. Kudy půjdem? Kudy. Jdem se podívat na kachny. Pojď na kachny. Pojď na kachny. Ne, máme rohlík. Máš chleba? Ne. Máš chleba? Máš chleba? Nemám. Máš chlebík? Nemám. 55 korun jenom. Teď jo? A za celou 220. Ňám. To je škoda. Jau. Tak trochu jsem ti do toho kopla, ale to je jedno. Já chci do Kiku. Jo, tak my jdeme do Kiku tady. Tak se za chvíli vrátíme. Kamo, ona tady zase probírá Vánoce. Není pravda. Ne vůbec. Nebyly ani dušičky, ani Halloween. Really? Rostomil. Kamo, šláčka. Už si koupila další deku? Chceš další deku? Si kup další deku. Kamo, mě to nejde otevřít. Prosím, děkuju. A si to víčko, ale. Nemám ty moje víčko po zemi. Já nemůžu za to, že jsem šláčko, ale... Neseš ty. Já nejsem. To musí skoro není. Ty Jsi to koupění? našikovat, ne? Já to... Ty krásu. Ukáž. Za tebou. Už to nechám bejt. Kamo, nám nepřežila taška. Občas se stane. Tak trochu se rozbila, aspoň tady máme další a máme tady kik. Kamo, Kajo. Mám brýle. Počkat, ty nevidíš teda na dálku? Na blízko. Jo, na blízko. Počkat, ty máš brýle na dálku. Doma. Ale nenosím je. A tyhle ty jsou? Na blízko. Jo. Se zkusí si chceš. Já to mám rozmazané všechno. Já vidím dobře na blízko i na dálku. Já vidím. Pomalu můžeme jít tomu nahoru, ne? Jo, už bychom jakoby mohli, protože je 17:38. A než tam dojdeme? No, to bude. Já jsem si uvědomila, že mám ještě doma tu flašku Coca-Coly. Ta flašku, plechovku. Jo, jak jsem si včera koupila i s těma. I s tou čínou. Jo, kdyby to bylo můj chlap, ty vole. No jo, no. Tak dobrý. Já bych tebou, tak bych se zkontrolovala účet, jestli tam máš ty 200, které jsi tam předtím chtěla přivést. Jsou tam? Ne, tak dobrý. Tam mám prachy. To už mám na autobus. No, aby jakoby to nebylo, že jestli to někomu jakoby jakoby dal a spíš. Je to v pohodě, nebo? To by bylo hodně blbý. Kámo, to se nechtěla. Už chápu, proč nám ta taška nevydržela. Je to těžký jak sviň. Děláme velký nákupy, tak co se divíš? No jo. Nebojte, pak bude hon.
Tam to byl, teda vymysleli. tam byl chlap, který vypadal, že má depky. No, houře. Kámo, měli bychom asi přejít. Mě to napadlo. No jo, no, holky z vesnice, co si každý myslí tady. No. Kájo! Dávej pozor! Kajinka nám málem spadla. This of cherry chapstick. Počkej, tady bychom mohli přejít a jít na druhou stranu potom. Počkej, čekej. Já, u mě bolí ruka, jestli nám jde. Já se ti nevěřím. Kámo! Děkuju. To je těžký. Ještě to je těžký s tebou. Hele, nestěžuj si, jo? Kupovala jsem za tebe věci. Koupila jsem ti kebab. Jo, prosím tě. Ne. Předem. Jakáš knapka, prosím tě. Ne, já jsem se lekla, protože já čekám, až se mi to taky rozpadne v ruce. A vzala jsem šlehačku, jo? Tak ty si fakt nestěžuj. Jo, prosím tě. Koupila jsem ti kafe. No, ježíš, já mám vlastně ještě to kafe. A jo? Kde je vlastně to kafe? Já jsem se ho dala do baťohu. Jo, dobrý, jenom že jsem to tam rovnala, to kafe jsem tam neviděla. Fakt? Je to tašku. Jo, v té tašce, no já jsem se to dala do své tašky. No, dobrý. Nice. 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 Kamu. Wow. Vlogísek. Kamo, kdo si pamatuje? Vlogísek. Matěj, to je pro pojišťovnu. Nebo jak to bylo? Asi jo. Nějak tak asi. Pak na té zastávce nebude asi 2 minuty natáčet, jo? OK. Jo, protože půjdeme do autobusky. Ne, to ne. To bude. Jo. Autobus. Ne, autobus. Dobře. Autobus. 100% autobus. 100% autobus. 10%. Mario. Jaj! Teďkon ty. Jaj! Teďkon to ponese Kája, protože prostě... Jsi slabá. Já ne. Hele, jsme v půlce cesty. Půlku jsem nesla já, půlku teďkon ty. Kájo, než ty. Já neštvu. Ne, dobrý. Já říkám fakta. Kámo, mě bolí obě ruce a hlavně záda. Záda nevím z čeho, protože se možná pořád takhle hrbím. Kámo, ořechy. Anuško, nech to na zemi. Ořechy. Kámo. Někam to spadlo. Někam to spadlo. Záda mě bolí. My jsme si pověděli to stejnýho. Co? Já nevím, o čem měla na hokej. Já taky. Že jo? Záda mě bolí kvůli tomu, protože se možná pořád hrbím. Jak tak? Pravá ruka mě bolí kvůli tomu, protože držím telefon. Kameru. A druhá ruka mě bolí kvůli tomu, protože jsem nesla tu tašku. Taký pras, Kájo. Právě se mi krkla do ucha. Doufám, že papáte něco dobrého. A bumbáte. Jo. Třeba nějaký načosky. Asi tak nějak. Jako Aneška má nádherné krky. Uj. Teď přesně natáčím hodinu. I'm a fireman, a man. To přemýšlím. Kamo. Ano. To přemýšlím, jestli mi to YouTube vezme, když natáčím hodinu. Jo, akorát to nebude short, ale to je dlouhý video. Já vím. Já. Viděla jsem videa, který mají 24 hodin, takže. Cože? No. Okay, to se budu muset kouknout na YouTube. Počkej. Mě byly spíš nohy. A můj krok. A moje všechno, pičo.
Jdeme. Putíku. Já nejsem putík. Ani pes. Takový. Haf, haf. Ty krásně štěkáš, budeme ti říkat hafo. Tak ty takhle štěkáš. Tak to budeš moje hafo. Co je to hafo? Baby, ty jsi hafo, baby, chci ti hafo, baby, tak pojď na to. Ukazuje S, já jsem tam jak pes. Hafo, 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 chci mít nahoře bez. Baby, ty jsi hafo, baby. Kámo. To je jak stará písnička. 3 roky? Ne. Kámo, 3 roky? 2. Ne, teď je 2025, Hafo bylo natočený 2022 asi. Jo. Myslím. No 3 roky to budou nějaký asi. Ty kráso, to teda ubíhá. Už tam nejdu na přechod. Ne, to fakt ne, a hlavně neměli bychom se... Ty vole, elektroauto. Ty kráso, já jsem... Ne, to je jedno. Teď to je škytavka. Dobrý. Kamo, já mám škytavku. Jsem se nadejchala moc z vzduchu. Teď zapadá slunce, vidíš? Jo. My, když jsme včera říkali, i to by bylo hezké, když jsme šli stanovat. Ne, ty vole, jdeme tady na nákupy. Kamo, já se ní škytavky nezbavím. Ne. Jak ti sama našla? Nevím. Se mohla podívat, že? Vlastně rokynice nad jezerou. Číslo to má 954. 954, jo? Pamatuj si to. 954. 9... What is that? That's so disgusting. Kamera. Kameruj kameru. Tamhle za sloupu. Kamo. Kameruj kameru. Kameru. Já už kytavce jak svým. Slyším, neboj. Já? Vlakem bych v životě nejela, kámo. Já jsem několikrát už jela vlakem, ale ne sama, vždycky s někým. No počkej, když se podívám, že se měli do Roknice. To bylo jednodušší, ne? Jo, to by bylo asi jednodušší. Maybe. Pokud by se neměla škytavku. Je 17:55? Ono, když zadržím dech, tak to není... Cože? 17? Huh? Ne, to napíšu. Taky ti budu říkat. To je kam? To je do Roknice. Ale to bychom se vrátili 21:10. Huh? Ty vole. Jak když zadržím dech, tak ta škytavka není až tak slyšet. Ale je to otravný. Jsem? Jo, jsem. Ok, tak si tady jsem. Kamo, já se cítím borůvkový vafo. Aj, lidi mají vkus. Co? Borůvkový vafo. Nejdu. Oh. Ten cápek. Jaj. Notka.
Kámo, no Kájo, Co já? nic. Ty jsi mě řekla, ať se tam podívám. Mám brýle. A glamour obal. Glamour, Blondin. glamour. I brunetky. Co? Krkání je lidské. Jo. Mě už zaškytavka. Not only yours, bitch. Jaj. Malý jsme. Aha, co jsi stalo s tou flaškou? No, to jsem třeba tak za mnou taky zase blíž. Je jí tam málo? Já jsem jí To sežrala. není málo, ale... Já jsem jí asi sežrala. Ano, není málo, asi něco je. Co jsi udělala? I do toho? OK. Nepatří do ledničky? No. Co já? Ne, je jí tam málo. No, když si ji potiška kůče. Taková naše svačinka. Terminál 5 máme být správně. Tamhle. Tak jdem tam. Tak zase omyl, no. Máme být na terminálu 5 a my jsme na terminálu 3. Kámo, miluju R a Ž. R. L. Kamo, L. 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 Hele, mě přišla škytavka. Ne, máš zač. Víš, nevím za co. Ahoj. Hele, jak je? Dobrý, co to je? Okay. A teďka na chvíli vypneš kameru, prosím. Co to je za pičoviny? Kamo, tady je co, já to řeknu. Tady někdo něco dělá. Že jo? Kamo, já mám dobrý očička zelený. Vypneš na chvíli kameru? Tak lidi, tak my půjdeme potom do autobusu, nebo v autobuse se vás zase ozveme, tak čau. Víte, co je blbé? Že ona se pavouku bojí, ale já se ho nebojím. Nemám si ho. Leo, máme rybár. Co přibližuje? Kamo. Jo, nemám ráda. Vlogí se k pavoučku. Blízko týka. On mi vlezl na telefon, dobrý, už není. Jdeš do píči. Kamo, to je dobrý. Není. No to teda je. Není. Kamo, ty máš fobii z pavouků a já mám fobii z krve, výšek. A moje přítelkyně se bojí myši.
Ta má fobii z myší. Ona má doma myšičku, syrečka. A ona se jí bojí? Ona jí chce zničit. Ona jí chce zneškodnit. Proč? Můj syreček. Čo ty, jak tvůj? Já jí napíšu, chceš volat? Čekáme na autobus. Happy have you very darling children. Počkej, aha. Happy have you very darling children. Tell me what I say. Počkej, jak to bylo? Já jsem dělala takhle. You tell me what I say. Happy have you very darling children. Children. Já se tam nedokážu zapamatovat. Children. Já jsem dělala tu jakoby lehčí verzi, jakože takhle a potom takhle a potom jakoby takhle. Takže to je, žádná jiná verze není. Takže. Happy have you very darling children. Tell me what I say. Happy have you very darling children. Tell me what I say. And the sky is going down and the stars are brown. And your long kiss and the sun and the day we lost the friends of mine, the friends of love, the friends of love, the friends of love. Díka! To si neviděla. Ne. Co bychom si zaspívali? Hej, je ty. Jak je ti? Jak se pořád... Snus? Jak se... Snus? Co to... Kámo, ono to vykamovalo. Já mám kapesníky. Jo, tak otevři. Kámo. Není co. By se rovnou mohla vysmrkat. Kámo, ty jsou tam na... Jo, ono to je v tom víčku. Aha. Znáš rýmu. A to je rýma ze zemí, bacha. Já Ne, mám žloutenku. Kámo, to by se neměla rýmu. Já těm lidem tady nevěřím. Ani já. Ty pičo, dostala repiš. Kámo, Dominika ti něco posílá. Ano. A když nemá co dělat, tak mi posílá 10 videí. Nice. Za minutu. To jsem dělala i já. A ty mi neposíláš moc videí. Ne, ale jsem to dělala. Ha! Svině si to zasloužila. Domčo posílá snap, ty vole. Yummy. Vy tak hraje s Luckou nebo s Natkou. Coffee, ne. To je dobrý. Dobrá, kdyby viděl si to. Co to bylo? To je skupina. Co chcete? Čau? Co chcete? Vy tady spamujete, ty vole? Kámo, já ještě doma nejsem. Ian, how does it feel to be the only boy on the call? I don't want to be here. Nerozumím. Píčený auto. Je auto. Auto. Horej. Autobus, auto nevíná. 9600. Jakýže máme číslo? Chicken. 960. Chicken. Jingle. Chicken. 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 No nic, tak já zase zavěsím. Chicken. Chicken. Bye bye. Chicken. Kámo, kdo to byl ten Jan? Majde přítel. Myslím, nevím. Ano, slyší dobře, Majda už není lesba. Cože?
To je Vítko, hodný lísteček. No tam je lemnice. No dobrý, až 18:30 tam to jede. No tak víš. Já jsem ale hrozně vystresovaná vždycky, když se mám nastupovat na nějaký autobus. Jo, pohoda, já taky někdy. Že budeš mluvit ty? Kamo, co mám říkat? Ty to platíš, ne já. Ale... Já prostě Mluví ten, kdo platí. Ty si počím kartu, jo? Já si neumím. Já neumím s kartou. Já mám jenom, já jsem zvyklá na hotovky. Jenom přiložíš a je to, že jo? Kámo, mají kurlivy. Jam. Každý den mám lžičku. Počkej. Já kouřím i bez cigara. Nice. Kámo, se stmívá konečně. Je zima. To je zima? Kámo, mně je teplo. Ty máš bondu. Peanut butter. Beru si mikinu mojí ex na sebe. And I don't give a fucking shit. A tam je Jilemnice autobusové nádraží. My jsme přijeli dřív. Chceš tam jít? Tak se půjdeme zeptat. Do prdele. Pardon. Za chvíli se vrátí. Jsme v autobuse.
třetička byla extrémně hodná. Mám ji ráda. Jakáže byla? Hodná. Hodná. Já se jenom teďka bojím, že ta cesta bude hrozně dlouhá. To je cestou. Už vidím Jilovnici. A jo, tady moc není. Nám tu rozsvítili. Zase. Prosím. Prosím. Aspoň je tady teplo. Nedělá se dělat špatně? A zatím ne. Zatím se mi nedělá špatně. Takže pohoda. Nice. Zjistila, že já jsem platila kartou, ona mě to ta karta nesmí. Takže já jedu na černo. Jedeme na černo lidi. Ale jako poslední tady je kick, že jo? Tady je poslední kick. Já jsem platila kartou. Počkej, tak to, že ti dala ten lístek. Já nevím. Na peníze mi to nesebrali. Třeba to zaplatila ona. Kamo, ale po asi nevím kolik minutách si z toho všimla. Co napadlo, až teďka se podívat, jo? Tam to je poslední zastavka, pak už je Jilemnice. Právě. Komu? Musíš natáčet, že zima. Já jsem měla volat asi před 20 minutami, že jsme v autobuse, já volala až teďka. Stane se. Za chvíli budeme vystupovat. Za 8 minut, tam je napsaný 8 minut. Vidíš, co taky tam jsem já jenom debilní. Kolik tam je? No, tak nic, už to zmizelo. Prostě 8 minut tam bylo napsaných. Co tam děláš? Komu tam je tma? Ani ne. Ty. Jen zatmavený skla.
Jsme venku z autobusu. We made it! Jej. Jdeme domů. Zaskočila na koleno. Jaj! Já? Jsi to neuvědomila? Není to úplně velký jau. Okay. Já jsem borec. Jdu tu. Kámo. Právě bych řekla finally home, i když my nejsme home. No, Finally home. Ale tohle není náš home. but not. But not. But not. Au. Au. I mě to bolelo. Počkej, výměna. Oj, okay. Protože jsem to byla vidět já. Aj. Jaj. Vlogísek, je tma jak svíň. A je zima. A je zima. Je moc zima není. Shut the fuck up. Silence yourself now. Si hraju na Marťu. Zima, všude je. Všude sníh, všecko. Natře se, ty zavyklý. Kamo. Je náš autobus. Autobus. Ona ujel. I když to není náš autobus. Už není náš. Už není náš, no. Škoda. Jo, a my jdeme kybu. Aha, už mi začala být zima. Kamo. Počkej. Ano. Ne, není to vidět. Já myslela, že to bude vidět na kameře, jak si mi hejbe brada. Jo, teď to trochu je vidět. Musíme to rozdýchat. Teď to bereš ty. Pak to vezme táta. Rozlídneme se a jdeme po. Mě to vážně neseberou peníze. Ale to je hodně divný. Ale jako mě to nevadí. Jako, máš free money. Tak to dělá peníze. Jakoby v uvozovkách. No. To si děláš prdě. Kolik místa máš v tašce? Máme tak trochu problém. Kája si to tak trochu... A jak jsem to nepoložila, že jo? Já bych to další. To narvu to, co se mi tam povejde. To ještě blbě. Kebabík vezmu do ručky. Tohle nevezmu do ruky, ale... Ta, do ruky, do tašky. Kamo, ale to je dobrý. Kamo, tohle to mám doma někde. Fakt? Akorát hnědou. A měla jsem v tom opičku. That's good. Akorát tu opičku potom máma dala mému bratrancovi mladšímu. Why? Because opička byla... monkey is for little kids. No, it's not. Šimurek taky není pro malé děti. Kamo? Tak to bylo hodně na hraně. Už jo. Ne, dobrý. Pohoda. A nemám to pravdu? Jo, je. Jaké? Kamo, diskotovárna 24.10. Kolika týho je? 18.10. je. Ua. Kamo, já jsem malou spadla. Zde fakt jo. Ale jakoby kdo... Ale jako kdo ví, od kolika by to bylo. Právě. To je dobrý, ale...
Kamo to jak jsi udělala? Já sama nevědět. Jo, ty máš mikinu kolem pasu. Aha. Vezmu si to papírovou tašku aspoň. Se z toho vyhodíme někde. Kamo. Kik. Nekupujte si tašky v Kiku. Jo, ty jsou papírový a nevydrží vám ani pořádný nákup. Tady to pouze příklad. Zima tě, že? Drž. Začal být. Ještě tohle je snídě. Chtěl se blíž. Tak. Kamo. OK. Wake up, you need make money. Wake up, come on. Okay. Wake up, you need make money. Jak to bylo? Money, money, money. That's so funny. Money, money, money. You'll be funny. Yeah. Oh, Gangster. Tady to call my dad. Dad, we are here. Dad. Dad. my už jsme tady. Dad. Money, Daddy. Jaj. Jsem ale spadla. My phone! My phone! Tady nemám, když to mluví, nemám chodit do uliček, kde je tma. Nemám Janus. To je tvůj táta? Ne. Pičo. Není tady. Kamo, já si taky připravím ochranu. Daddy. Táta? Není dostupný, ale budeš dostupný, je ti to jasné? Kamo, duch. Počkej, dej se to takhle pod bradu. Telefon zapnutý. Duch. Chceš vidět na chytky? Jo. Počkej. To nějak bude vidět. Jo, je to vidět. Trošičku. A je to pěkný. Teda nesvítí, holčička. Protože tady není úplná tma. Si to dej takhle mezi ruce a koukni se tam. Tak jak na těch videích prostě. Ok. Okay. To je děsivý. Ne. Já. Saj. Kamo to zní jak Hurvajs. Hurvínek, kdo si ještě pamatuje Hurvínka? Takový jen OG lidi si pamatují i tuto věc. Jakoby jo, no. Kdo si pamatuje Rákosníčka? Rákosníček je moje dětství, já si pamatuju ještě přesně dávky s ním. A ty byly úžasný, mňam, jablečný přesně s... Mňam, kurva. Bohužel to teďka všechno změnili, takže jestli to chcete ochrát, máte smlouvu. Měli jste se narodit v naší době. Jo. Kamo, bílý auto, nůž. Kamo, Ale smash guy. Jo. To je takový, nechcete nás uníst? Tak vy jste říkal uníst, jo? Vždycky na kolena. Klidně. Běž. Já dělám taky blbosti, ty vole. Wait a minute. Good idea, actually. Počkej. Ty jsi tašku nevyhodila ještě. Ne, nevyhodil. Ani nevím kam. Počkej. Otče.
to kurva. Takový modelka. Počkej, teď tady jaký světlo. A ne, mám ráda Adriano Limu. Come back here, bitch. No. Sama drží batok. A tu mikinu. Ne. Adriana Lima. Teď je hlídejte, jo? Kajinka volá. Jsme tu? Haló? Jsme tu? Kde? Tady. U Jipu? No? Už? No? Tak rychle, ne? My jsme vyjížděli v 18:15, tam to jelo dřív. Jo, tak to My jsme nejeli dřív, my jsme jeli jiný autobusem. Jsem tam viděla, že něco Vítkov, Jilemnici na autobus na nádraží, dole bylo napsaný. Tak jsem se rozhodla, že pojedeme dřív aspoň. Jo. No dobrý, já to za 5 minut ani nejdem. Dobře, my jsme tady, jak tam je obří značka Peta na té straně. Já nevím, já ještě budu se něco koupit. Takže někoho se povím, že jak je Teta, tak my jsme jakože na té levé straně dole. Tak tam jsou ty schody dolů prostě. Jo, dobrá. Jo, tak jo, ahoj. Dobrý, ahoj. Kajo. Teta. Pojď se. Teta. What is this? Is that money? Není na. Zlotenka. Co nakupoval? Banka. Banka? Prachy. Prachy. To jsem tě učila? Co tanečky? Jo, tohle. Ne. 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 Pomoc. Aký? Jste to zapomněla! Ona zapomněla tanečky. Jo, já to vždycky zapomenu. Špatné, to je velké špatné, co budeš dělat na taneční. Já nejdu na taneční. Budeš tancovat se mnou tam. Tam se dělají i kamarádský tanečky, jo? Jenom kamarádský? I normálně, jakže i přítel a tak, ale on tam chvíli tančí s partnerem vybraným. A pak Počkat, to mi jako, že vyberu nějakého partnera. Ne, to si vybereš sama, nebo kluk vybere tebe, to je jedno. Nechci, díky. Fakt ne. Ale pak ke konci, tam můžeš tančit s kým chceš. OK. Nebo jako Nechci s nikým tancovat, ty. Nebo jako půlku tancuješ s nějakým borcem nebo borkou, to je jedno. A pak tancuješ třeba s nějakým rodinou nebo tak. Nechtěla bych. Nebo tam máš kostýmy. Nechtěla bych. Mě to docela zajímá. Já tam prostě půjdu jenom na čuvendu.
belong to somebody new, but tonight you belong to me. Come on. Táto. Já tady, táto. Já, která hlavně dopadne na pravou nohu. No, furt tam lezeš. Noha. That's not my fucking dog. Au. Jste neviděli. Ne, mi to nejde, vole. Já to mám tak falešný dneska. That's not my fucking dog. My dick My dick. is big. My dick is very big. My dick is big. My dick is very big. Your dick is big. Your dick is very big. Dick, very, very big. Soda pop, never listen. I'm the girl you die. Here my dark heart, all the joy. Kámo, já neumím ty slova moc říct. Já to, ale já to perfektně umím v hlavě. Ale když to řeknu nahlas, tak to je nějak, nevím. You cheated on me with the phone. Have you very children? Jo, počkej, sorry. I spletla jsem to, promiň. Happy have you very little children? Tell me so I say. Happy have you very little children? Tell me so I say. That's not my dog. That's not my dog. That's not my dog. It's not your dad. 9. Or your mom. 9. That was a sexy guy. That was a sexy guy. That was a ugly bitch. Počkej. Pitbull terrier. Okay. I'm gonna Pitbull. Yeah. Pitbull. Yeah. Já jsem to mohla dát, víš, on prostě. Ale se jako to první je tady takhle v boku a to druhý je tady takhle. Jo. He's not here. Oh my god. Tady, to je vám to. Není on. Tak ahoj lidi. Už Co jdeš dělat? čau. Jdeme se rozloučit, ano? Už? Why? Because I don't know. Tak, dík. Because what?
Because it's too Because, long video. because video is long 1:47. He has a white makeup. She was gothic. Takže, Bye bye. ahoj.